Takže dneska vás vítám u takový krátký, rychlý večeře, když nemáte moc času a chcete si pochutnat, chcete to mít rychle, za 5 minut, tak mám tady takovou specialitu, polívky, na který si ohřejete vodu a zalejete a je to hotový. Jsou to polívky strašně dobrý, z Číny, nudličkový, potřebujeme teda akorát nalit do rychlovarní konvice vodu, dát do zásuvky a polívka už se vyrábí. Zatím si můžeme podat na složení, složení je hrozně lákavý. Je to pšeničná mouka, rostlinný tuk, glutamát sodný, ten mám rád. Vyloženě vyhledávám potraviny s glutamátkem oblíbeným. Zahušťovadlo, guomarová guma, regulátor kyselosti. Fakt dobrá polívka. Ta je opravdu vymazlená. Takže zatímco se nám voda ohřívá, já si připravím sklenici piva. A využiju to čekání, protože málo by se vám podaří, když třeba čekáte na semaforu na zelenou, aby se sedali pivo, ale tady je ta možnost. Už dáme polívku. Na zdraví. Výborný pivko. Takže, až bude voda hotová, ji tam nenecháme. My si ji musíme přelejt do polívkového talíře. Hluboký polívkový talíř. A to každý neví. Nemyslete. Takže to je hluboký talíř. Teďka potřebujeme nůžky. Máme ještě tak minutku, než bude voda uvařená. Odjistíme polívku. Šmik. A teďka uvnitř. Na konci vás čeká malý překvapení, ale já vám ho teď neřeknu, počkejte si na závěr. Uvnitř jsou takové jenom nudličky. Jsou dobře vidět. Když je na tom talíři teď zalejete, jo. Můžeme to nakonec předvést, ale zbytečně. Když je tam o tom tady řezalete, jak jsou v tom pytlíku, tak až se vám povařej, tak budete mít problém tu polívku lžící nabrat, protože to prostě bude obrovská hromada harmonika nudlí. To bude jak sejra. Ta polívka se nedá jíst. A proto já vám chci prozradit takový trik, jak si ty nudličky připravíte, aby pak byly krásně nakrájený. Nemůžeme je krájet teď, protože jsou tvrdý, takže mikrodelový pytlík. Přesepeme si to z pytlíku do toho pytlíčku druhého, jo. A teď je ten důležitý moment. A teď to takhle, velmi odborně, jestli nám to prvn jako teď poboucháme, jo. Přesepeme to do talíčku a ty nudličky jsou nakrájený. Nakrájeli jsme je jedním pohybem. Ale voda je uvařená, takže můžeme celý to tajemství zalít vodou. Já už se těším. Tak, polívka je skoro připravená, skoro hotová. Výrobce doporučuje počkat. Výrobce to má jednoduchý. Výrobce doporučuje, aby jsme to zalili horkou vodou. Vůbec nedoporučuje, jak dlouho čekat. Já si myslím, že počkáme asi tak 2 minutky, protože ty nudle musí trošku nabobtnat, namočit se, povařit, takže máme tady 2 minuty čas. Počkáme 2 minuty. To ještě není. To je tak 1,5 minuta. Zatím si můžeme třeba v té volné chvíli nakrájet chleba, nebo jaký máte rádi pečivo, někdo si k tomu dá housku s cibulí třeba, to je jedno. No, už jsem si chleba připravil, mám krásný měkký chlebík na stole, jsem mám rád. Takže já myslím, že polívka je připravená, dáme ji na stůl, jo. A pozveme někoho, kdo si to dá, někoho zavoláme, tak třeba zavoláme mýho kameramana, protože to je pro ně překvapení. Ale to není to hlavní překvapení, to přijde za chvilku. Takže my si tady teďka vyměníme kamery, budu natáčet já. Takže ty máš tady polívku, můj milý kameramane, a přeju ti dobrou chuť. No a kde, a co to je za polívku vlastně? A teď přichází právě to moje překvapení, protože v základu je ta polívka obyčejná nudličkovaná, ona není obyčejná, ona je vynikající, to je vymekaná dobrota, ale
To překvápko je, že vy si teď můžete určit, jestli chcete polívku hovězí, česnekovou nebo mořský plody. A teď přijde to překvápko. Jakou by si chtěl dát tu polívku? Tak já bych si dal třeba hovězí. Hovězí je dobrá volba, pozor. Říkám. A já mám takovou, to je nevymekaná dobrota, vymaká opravdu, protože já mám hovězí guláš v prášku. Teď tam nasypeme a polívka bude hotová. Každá totiž ta polívka, každá ta polívka má to maso v prášku. Takže ustříhneme růžek a tu hovězí polívku přidáme. Tak, to je hovězí maso ve vlastní šťávě. Prostě hovězí guláš do polívky. Ty si to teď jenom zamícháš. A kde je to hovězí, jako tohle, jo? To hovězí, to je právě uvnitř. Zamícháš. A můžeš krásně povečeřet. Máš toho tu i za 5 minut. Co by si víc přál? Je to úsporný, energeticky nenáročný a můžu ti říct, že je to stejně vydatný, ta polívka je stejně vydatná, jako tady játra s rejží, který si dám já. Takže dobrou chuť. Tak a teďka ještě takový dobrý tip na úsporu energie. Mně zbylo v konvici zhruba 3 deci vody. Co s tím? Někdo by ji vylil, někdo ji nechá na zítra. Ta voda je teplá. My si ji akorát dohřejeme. Dohřejeme si ji. A my si uděláme čaj. Ze zbytku vody si uděláme teď hned čaj, protože můžeme pak u toho šálku čaje popřemýšlet, jakou polívku si uděláme zítra. Já tomu dát na 90, takže už to vypnu. Vidíte to? Vodu jsme využili beze zbytku. Loučí se s váma Pepica v akci a pokračování příště. Ahoj!